OK, takže čau lidi, já jsem tam mého dalšího videa a dneska jsem zjistil, že tady, když budu tady toho Google překladače říkat různý věci, tak mi to přeloží úplnou blbost. Samozřejmě, že budeme to říkat, že jo, česky, ale budeme to mít tady v angličtině a že ono nám to potom řekne tu blbost v češtině. A že já už jsem se o tady to snažil, měl jsem to ale špatně nastavený a tady mám, že ten úryvek, co to, takže vám to chci ukázat tady. Tady to mám. Dejme tomu, že můj Google překladač je rozbitý. McDonald's. Co? Prostě, že bylo to úplně jako mimo. Takže takhle. A já teď teda se jdu zkusit teď něco říct. Takže pojďme na to. Vitaminové jablko. Ahoj, já jsem Google překladač. Google. Já jsem ale překladač. Cigala. Co? Stop. Já jsem neřekl to. Haló, jak se máš? Ahoj. Takže třeba... To jsem jako řekl, nebo co? Veje. Já jsem řekl dobrý den na moment. What the fuck? Takže můžete šinout jinak, že OBSko a NoB je nádherný. Že nikdy jsem nepochopil, že proč je to takhle jakoby, že proč je takhle to, takhle jakoby wow, úplně wow. Prostě, že když třeba otevřeme, dejme tomu, no před tak teďko třeba nic, ale že ale to byla taková ta vlna, to se mi mega líbí na tom OBSku. Takže, OBSko konečně funguje. Existují doprovod. Cože? Jinak teda OBSko už teda jako funguje, teda jako OBSko už mi funguje delší dobu, jo, to už jako jo, ale i tak prostě, OBSko mi sice už funguje delší dobu, ale wow, jo, tu jsem to prostě takhle, chápete, ne? Ahoj. Are there escorts? Já jsem řekl ahoj, ale, co je? Aláš. Nějaký aláš, nějaký alarm nebo co? Tak ne, no. Dovol mi, abych ti ukázal Minecraft. Říkejte mi sušenka. Pane sušenko, pojďte si se mnou zahrát Minecraft. Minecraft. No a pojď... Paní sušenko, pojďte si se mnou zahrát Minecraft. Ale ne mi ho jenom říct, paní sušenko. Jsem na cestě. Jo, tak počkáme na Google překladač. Už jsi dorazil? Co je Brazílie? A tam teprve jako seš? Otočte rodičovskou sadu. Já cože? Zpívat bingo. Co? What? To jsem neřekl. Šel jsem si zahrát Murder Mystery. Ukažte něco tajemného. Roblox. ROBLOX. Dobře. Já už si jdu koupit Minecraft. Zlaté Minecrafty. Ale no a to si jdu přesně koupit. To si přesně jdu koupit. Kde to koupím? Prosím. Ne. To asi nekoupím, no. Haló? Ne, tak asi ne, no, tak asi nechce spolupracovat, ale... Nechci mi odpovídat. Haló? Ahoj. Haló? Takže, dejme tomu, že když půjdu domů, tak mi půjdu... Jméno manažera. Jméno manažera. Pár 25. Co? Časovač. Já nejsem časovač. Jaký časovač, Google překladač? Umět. Jo? Kdo umí? Jachta, ty mě nevlastníš. What the fuck? Co? What? Jako šéf. Já jsem řekl, já tě vlastním. Ztratil jsi mě. Píš, ty se ztrácíš v těch mých slovech, mi přijde.
Letec. No to jsem neřekl. To jsem právě neřekl. Sunderland Techo. Asi dejme tomu, že bys mohl už něco jiného říct, než... Jak? Jak? Mluvit pusou! Miluji to. No vidíš! No vidíš! No tak něco řekni. Halo, něco řekni. Víš jak? No ano, já to vím, ale jestli to víš ty. Víš to ty? Halo? Ahoj. No, ahoj. Takže, umíš hrát Minecraft? Minecraft. Dobře, tak já si musím říct něco, že něco jiného. Umíš hrát Minecraft Java Edition? New Sound. Dobře. Umíš hrát Minecraft Java Edition? Vydání Minecraft Java. Jo, jo. V té rok 2009. 2009. Rozrušený. Počkej, to jako rok 2009 byl rozrušený, no možná jo, když se viděl Minecraft, no. A v té době ještě nikdo nevěděl, co to je. To ti byla úplně první Minecraft verze. Ani to nebyla jedna... Ani to nebyla 1.0. No, co mi na to řekneš, jo? Asi nic, že? Takže, Google překladači. Děkuji, Google. No, jako já ti moc neděkuju, protože vůbec nepřekládáš nic. Víš, ne. No vidíš, ty nic nepřekládáš. Takže, můžeš lívnout, jestli chceš. Bančí měsíc. Já to jsem jako řekl, nebo co? Takže, já se s váma loučím. Oceán. Google to byla, že Google spadne do oceánu. A Google počasí v Google Španělsko. Cože, what's up? Vypadá, že Google spadne do oceánu, já se s váma loučím, jdu natočit pasti, snad se to vydaří a asi čus. Takže Google, můžeš pozdravit. OK, Google. No vidíte, takže čus, já se s váma loučím, tak. Prostě. No prostě se s váma loučím, no. A co dál bude? Přidejte dva. No vidíte, no. Takže já jsem přidala dva, já s vámi loučím a čus. Co řekneš? Dva, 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 jo? Dva mi řekneš. Demativnost. Cože? OK, to nedává smysl. Čus.